Když vy zagregujete stovky, pak tisíce, pak desítky tisíc domácností, kde vlastně na dálku jim budete řídit, kdy třeba jede boiler, což trochu je takové to, to hromadné dálkové vládání, jo? ale když to budete řídit potom přesně na vteřiny, kdy, kdy tu, buď tu spotřebu zapínáte a nebo ji naopak uh, vypínáte a nebo ji naopak si zavoláte z těch akumulátorů, z těch fotovoltaik jako elektřinu do, do, do gridu, tak vy vlastně všem zlevníte elektřinu.